Dobrý den. Jsem Greta Zdislava Zitková, matka 7 dětí, absolventka klinické farmacie na fakultě Univerzity Karlovy v Hradci Králové. Studovala jsem pod vedením profesora Květiny, který kladl důraz na logické myšlení, pochopení fungování organismu i vzájemných souvislostí, na seznámení se s pacientem, jeho životem, starostmi i rodinou. Během studia jsem absolvovala stáže na internách ve fakultních nemocnicích, kde jsme byli partnery lékařům při sestavování účinné farmakoterapie a redukci užívaných léků. Jako příklad bych vám uvedla 67-letou paní, které bylo po ranním podání 5 chemických léků analyzováno v krvi více než 50 chemických sloučenin. Paní trpěla během nezávratěmi, mnoha pády, špatně komunikovala. Po úpravě léčby snížením chemických léků problémy ustaly. Její organismus byl jednoduše přiotráven. Následně jsem složila doktorské zkoušky z klinické farmakologie a farmaceutické chemie, specializační zkoušky z fitoterapie a celostní medicíny. Pracovala jsem v lékárně a postupně jsem se začala od uměle vyrobených chemických léků vracet k přírodě. Poznala jsem totiž, že je to jediná možná cesta k úplnému uzdravení. Za celou dobu lékárenské praxe jsem totiž nepoznala člověka, kterému by po nasazení léků na chronické onemocnění byly léky postupně vysazeny a uzdravil se. Naopak, všem byly postupně navyšovány a lidé se stávali chodící chemickou továrnou bez životní energie. Toto poznání mě přimělo k opuštění dnes zažitého způsobu léčby a návratu k přírodní psychosomatické léčbě, které se věnují více než 30 let. V mé péči bylo a je několik stovek až tisíc klientů. Tito lidé se mnoho let snažili zbavit svých nemocí klasickou léčbou, ale neúspěšně. Avšak při nalezení příčiny nemoci a jejím řešení byli uzdraveni. Touto praxí jsem se ujistila, že všechny zdravotní problémy souvisejí s psychikou a negativními emocemi, za které se dá považovat úzkost, stres, strach, nespokojenost se sebou samým i další. Bylo zjištěno, že při stresu je sice chemický vzorec tvořených bílkovin stejný, ale jejich struktura je jiná, méně funkční. Poznala jsem, že nejčastějšími příčinami narušeného zdraví jsou odtržení od přírody, jejíž jsme součástí, zaměření společnosti na zisk, potlačování emocí a také neschopnost mluvit o svém nitru či negativní postoj k sobě samému. Zaměření společnosti na výkon a úspěch způsobuje stres, přetěžování lidí. Reklama zaměřená na konzumní způsob života nás ve výsledku nutí stále více pracovat, abychom mohli více nakupovat. Vytváří pravidelného konzumenta léků a spotřebitele zdravotnických služeb. Aby se člověk stal pozitivním, vnitřně vyrovnaným, musí se naučit naslouchat svému nitru, zastavit se, být sám sebou a nebýt součástí ovládaného stáda. Nemoc je člověku výstražným znamením a varováním. Změň svůj život. Nejhorší je toto varování umlčet, potlačovat následky nemoci, ignorovat a nehledat její příčiny. Těm, kteří se rozhodnou a odváží převzít odpovědnost sami za své zdraví, nabízím komplexní psychosomatickou léčbu pomocí speciálně sestavených bylinných kůr. Nabízím pomoc při hledání a odhalení příčiny zdravotních problémů a jejich řešení. Nabízím každému individuální cestu ke zdraví. Touto cestou může každý znovu dosáhnout trvalého duševního i fyzického zdraví, harmonie se sebou samým,
s lidmi i přírodou. Cesta to není lehká, vždy stojí mnoho úsilí a odvahy ke změně. Ale výsledek pak stojí za to. Snadná a rychlá řešení nikdy v životě nevedou k trvalému úspěchu. Mýtus o ranních pilulkách, které nám vrátí zdraví, již dávno padl. Vraťme se k otci medicíny, starověkému Hippokratovi a jeho moudrým slovům. Člověk je sám sobě nejlepším lékařem, neboť ve svém těle žije. Tělo je obalem duše a onemocní-li duše, onemocní i tělo. Přeji vám krásné dny.